Milí přátelé, každý myslící člověk si občas klade otázku, proč vlastně na světě žije. Od dětství se učí, studuje, namáhá, pracuje od rána do večera a léta života mu v práci rychle ubíhají. Pak přijde stáří a člověk unavený životem si klade otázku, proč jsem vlastně žil, proč jsem se tak namáhal, co z toho života mám. Mělo to vůbec nějaký smysl? Mladí lidé slyší dnes ve školách, že život vzniknul vývojem, tedy náhodou. je život člověka produktem náhody, pak nemá žádný smysl. Pro co má tedy člověk žít? Mnozí přicházejí k závěru. Tolik mám ze života, co si užijí. Snaží se proto nahromadit co nejvíc bohatství a užívat. Jiní se rozhodují pro dosažení slávy v umění nebo ve sportu. Jiní se chtějí zapsat do dějin dosažením vysokého postavení a slávy v politice nebo ve vědě. Kdo však pozorně sleduje lidský život na zemi, přichází k závěru, který vyjadřuje přísloví světská sláva, polní tráva. V čem je tedy smysl našeho života? Jak jsme rádi, že na naši otázku nám odpovídá ten, který nám dal život a schopnosti, pán Ježíš Kristus. Řekl nám, že nás stvořil proto, aby smyslem našeho života byla láska. On nás z lásky stvořil, s velikou láskou o nás pečuje a chce, aby smyslem našeho života byla láska k Bohu a láska k lidem. Proto nám radí, miluj hospodina Boha svého z celého svého srdce, celou svou duší, celou svou silou a celou svou myslí. Miluj svého blížního jako sám sebe. Jistě se ptáme, proč máme milovat Pána Boha? Proto, že Bůh je zdrojem lásky, dobra, pravdy, moudrosti, pokoje, radosti a blaženosti. Když člověk miluje Boha, miluje zdroj nejlepších hodnot, kterého činí trvale šťastným. Když z tohoto zdroje každý den čerpá, může pak tyto hodnoty rozdávat i svým bližním. Miluje pak své bližní jako sebe. Život naplněný láskou je kvalitní a smysluplný. Kristus nám dává i druhou radu. Hledejte především Boží království. Proč nám dává tuto radu? Proto, aby obrátil náš pohled do věčnosti. Život člověka nekončí smrtí těla, bude mít pokračování v duchovním světě. A tam jsou dvě možnosti: přebývání s milujícím Bohem v jeho království, anebo pobyt v místě vzdáleném od Boha, plném zoufalství. Pán Ježíš nás upozorňuje, že dokud žijeme v těle, máme možnost se rozhodnout, kde chceme přebývat věčně. Proto nám radí, abychom se rozhodli pro Boží království. Průvodcem do Božího království je On sám. Kdo se rozhodne pro něj, důvěřuje mu celým srdcem a jde za ním, jde správnou cestou. Přeji i vám, milí posluchači, abyste naplnili svůj život láskou a kráčeli s pánem Ježíšem do nebeského domova.